Dobrý den, přátelé. Keanu Reeves je možná nejskromnějším a nejskrytějším hercem v Hollywoodu. Navíc není jen talentovaným umělcem, ale také úžasně citlivým, zranitelným a starostlivým člověkem. Je idolem milionů. Jméno Keanu se ale v tisku objevuje jen zřídka. A abyste zjistili, co se děje v jeho životě, musíte se někdy hodně snažit. Jak žije Keanu Reeves a za co utrácí peníze? Keanu Charles Reeves se narodil v libanonském hlavním městě Bejrútu 2. září v roce 1964. Syn kostýmové výtvarnice a geologa. Jeho matka je Angličanka, otec Američan. Narodil se na Havaji a má anglické, irské, portugalské, havajské a čínské kořeny. Byl nekvalifikovaným dělníkem. Během svého uvěznění na Havaji získal vysvědčení dospělosti. 2 roky po narození Keanua se v rodině objevil maličký Kim a krátce na to, když byli chlapci 3 roky, jeho otec rodinu opustil. Herec s ním už nekomunikoval. Maminka Keanua se provdala za režiséra Paula Aarona, ale již v roce 71 se pár rozvedl. Po této události se matka a děti přestěhovali do Toronta. Tam probíhaly první vážné roky života herce. Dům Reevesových se nacházel naproti hudebnímu studiu. V něm v té době nahrával slavný kanadský hudebník Alice Cooper. Rocková hvězda se s chlapcem spřátelila a chlapec často chodil poslouchat jeho melodie. Reeves se nerad učil, neochotně vzpomíná na svá školní léta. V dětství bylo zjištěno, že malí Keanu a Kim mají dyslexii, což je porucha při čtení a poslechu řeči. V průběhu času onemocnění budoucího herce ustoupilo. Zanechalo za sebou ale nevratné důsledky, určitou strnulost a uzavřenost. Reeves překonává tyto komplexy ještě dnes. Brzy se naučil hrát šachy a zvládl to velmi dobře. Keanu snadno vyhrává zápasy proti dospělým, za což byli nuceni dát mu dolar. Ještě v mládí Keanu toužil stát se hokejistou. Když Reeves hrál hokej ve škole, dostal přezdívku The Wall, zeď, protože se z něj stal vynikající brankář. Chlapec byl uznáván jako nejlepší hráč školy. V těchto letech souběžně se studiem začal Reeves pracovat v obchodě jako prodavač suvenýrů. Mladík v průběhu 5 let vystřídal 4 střední školy, včetně herectví. Odtud byl dokonce vyloučen. Keanu potom vstoupil do katolické školy pro chlapce, ale učení skončil i tam, aby začal hrát profesionálně hokej. Současně se zapsal do veřejné bezplatné školy. Při hokeji se ovšem zranil a už nemohl hrát. Reeves neukončil ani tuto vzdělávací instituci a nezískal tak maturitní vysvědčení. V roce 1983 se Keanu Reeves poprvé objevil v televizi a hrál v reklamě na Coca-Colu. První role Reevese se odehrála v roce 1986. Herec hrál hokejového brankáře ve filmu Young Blood. Po jehož vydání dostal zelenou kartu a odešel do Los Angeles. Jeho bývalý nevlastní otec Paul Aaron přesvědčil filmového producenta Erwina Stoffa, aby se stal Keanovým manažerem a agentem. Stoff je Reevesovým manažerem dodnes. Zpočátku své kariéry byl Keanu Reeves představován jako Norman Reeves nebo Chuck Speedon. Jeho manažer považoval skutečné jméno herce za extrémně exotické. V roce 1991 hrál herec v akčním filmu Na hřebenu vlny. A poté v roce 2004 hrál svoji první hlavní roli ve filmu Rychlost. Keanu obdržel za svou práci honorář 1,2 milionu dolarů. Byla to bomba. Ta přivedla Reevese na seznam hvězd první velikosti. Za natáčení pokračování filmu Rychlost mu byla nabídnuta odměna 12 milionů dolarů, ale on to odmítl. Místo toho se Reeves rozhodl hrát ve skromné shakespearovské produkci. Později v roce 1997 nabídl 2 miliony dolarů ze svého honoráře, aby získal film Ďáblův advokát Al Pacino. Ve stejném roce natočili paparazzi Keanu Reevese v západním Hollywoodu, když snídal s bezdomovcem. Herec se procházel, uviděl tuláka a rozhodl se k němu přisednout. Zároveň ho pohostil sendvičem a pivem. Podle slov fotografů strávil Keanu asi 2 hodiny rozhovorem s žebrákem. Ležérně seděl vedle svého partnera na holé zemi. O tomto skutku herce živě diskutovali jeho kolegové a fanoušci. Někdo obdivoval, někdo pohrdavě odsuzoval.
Vlna popularity zavalila kina v roce 1999 při vydání kultovního filmu Matrix. Zpočátku chtěli dát hlavní roli Johnnymu Deppovi nebo Bradu Pittovi. Ale ani jednomu, ani druhému se nelíbil scénář Matrixu a raději hráli v jiných projektech. V minulém století se Neo stal nejslavnější postavou. Mnoho kaskaderských kousků na motocyklech předváděl herec sám. Za účast v trilogii Matrix získal Keanu Reeves největší honorář v historii kinematografie – $250 milionů. Většinu této částky získal z výběru v pokladnách. Trilogie vydělala v pokladnách více než $1,5 miliardy. Keanu Reeves pak na scéně kupoval obědy všem členům posádky a každé ráno si potřásl rukou s každým účastníkem natáčení. Herec se také vzdal $80 milionů ve prospěch make-up umělců a specialistů na speciální efekty, protože měl pocit, že jejich práce byla nedostatečně oceněna a zaplacena. Keanu nejenže dal působivou část honoráře, ale nezapomněl ani na kaskadéry, kteří pro něj prováděli nebezpečné kousky. Každý dostal nový motocykl Harley Davidson. Když se Keanu dozvěděl, že jeden z pracovníků zabývajících se dekoracemi má vážné finanční problémy, dal mu na Vánoce $20,000. V roce 2010 na své 46. narozeniny koupil Keanu Reeves v malé pouliční kavárně košíček se svíčkou a kávou a oslavoval svátek na lavičce v parku. A pak přitom zároveň s radostí přijímal gratulace kolem jdoucích. Často zaznamenali, že herec sedí sám na lavičce. Fotografie smutného Keanu, jak sedí sám na ulici, se staly jedním z nejpopulárnějších internetových memů. A na fanouškovské stránce Keanu Reevese na Facebooku obdivovatelé herce vytvořili nový svátek. Neoficiální den fandění Keanu Reevesovi. Slaví se 15. června. V roce 2014 si Reeves zahrál v akčním filmu John Wick. Po obrovském úspěchu následovala ohlušující selhání. Film, který byl uveden pod názvem Boží dcera, nezískal ani $50,000. Na párty u příležitosti vydání tohoto filmu v newyorském klubu The Leonora se představitel hlavní role Keanu Reeves pozdil i přes svou zásadní dochvilnost o 20 minut. Celou tu dobu herec prostál ve frontě do klubu pod mrznoucím slejvákem. 50-letý Keanu měl na sobě skromný černý kabát, hnědé boty a vypadal jako obyčejný návštěvník, takže ani ochranka klubu, ani lidé ve frontě v něm nepoznali slavného herce. Reeves trpělivě čekal a mokl, i když by mu stačil jediný telefonát, aby se dostal na párty. Neméně objevný je příběh o letu ze San Francisca do Los Angeles. Letadlo nedosáhlo svého cíle po nouzovém přistání v Bakersfieldu. Stalo se v březnu 2019. Cestující měli před sebou volbu počkat na svá zavazadla na místě nouzového přistání nebo se dostat do Los Angeles a počkat na ně tam. Reeves si sám na vlastní náklady pronajal autobus a zorganizoval převezení cestujících do města. Reeves je stoupencem buddhismu a zásadovým zastáncem míru. Navzdory své roli akční hvězdy opakovaně odmítal role ve filmech, kde bylo příliš mnoho násilí. Keanu Reeves čelil mnoha výzvám. Nejlepší přítel Keana, herec River Phoenix, zemřel ve věku 23 let. Reevesova přítelkyně Jennifer Syme zemřela při autonehodě krátce poté, co ztratili dítě. Keanu se s ní setkal prostřednictvím své sestry v roce 1988. Mladí lidé se do sebe zamilovali na první pohled. Po probdělých otřesech Keanu zůstal sám. Říkalo se, že muž utápí svůj žal v alkoholu, ale včas se vzpamatoval. V roce 2019 média informovalo o hereckém novém románku. Vyvolenou závidění hodného mládence se stala umělkyně Alexandra Grantová. Reeves a Alexandra se znali už od roku 2009, tehdy mu tato žena pomáhala při práci na knihách. Po celou tu dobu byl vztah jen přátelský, teprve nedávno dosáhl nové úrovně. Je známo, že se milenci zasnoubili a nyní se připravují na svatbu. Reevesovi se dá těžko vytknout, že by se vyhýbal sociálním kontaktům, nebo nadmíru odolával snobství. Obejde se bez ochranky, jezdí obyčejným metrem. Přesto si může dovolit pohyb nejpohodlnějším způsobem. Momentálně se jeho jmění odhaduje na $500 milionů. Bez ohledu na to,
žije herec obyčejným životem. Každoročně věnuje miliony dolarů na charitu. Do roku 2008 žil herec v hotelech a s přáteli. Jeho věci se vešly do jednoho kufru. Tak to pokračovalo, dokud si Reeves nekoupil ve 40 letech dům v Los Angeles za 4,5 milionu dolarů, což je podle hollywoodských měřítek poměrně skromná investice. Vila se nachází v hollywoodských kopcích vedle apartmánu Leonarda DiCapria a Jennifer Anistonové. Nyní, když má Keanu svůj vlastní domov, mnoho fanoušků zná adresu jeho domu. Reeves je znám svým loajálním a benevolentním přístupem k fanouškům. Existuje mnoho fotografií, na nichž je zachycen s fanoušky. Samotný dům má 4 ložnice, 4 koupelny a bazén s nádherným výhledem. Podle Keanua si dům vyzdobil sám a sám pro něj vybral umělecká díla. Jen občas se uchýlil k pomoci a radám přátel. Nezřídka v domě pořádá hudební večery. Keanu má ale také ještě byt na Manhattanu s výhledem na Central Park. Přestože se Keanu po městě pohybuje autobusem a metrem, má nevelkou sbírku aut. Jedno z prvních hercových aut je pro naši dobu skutečnou vzácností. Volvo 122 z roku 1969. Auto je stále v Keanově garáži jako exponát. Dalším zajímavým kouskem v hercově garáži je Porsche 911. Neméně zajímavým exemplářem je Ford Shelby Mustang druhé generace. Tento model v tomto provedení se vyráběl v letech 1974 až 78. V podobném autě lze Keana vidět ve filmu John Wick. Keanu je ale také fanouškem Ferrari. Tyto vozy vypadají skvěle, poskytují vynikající výkon na silnici a stělesňují rychlost a sílu. Reevesovo srdce však patří motocyklům. Svoji vášeň pro rychlá kola Keanu neomezil banalitou v podobě nákupu velkého množství drahých motocyklů. Založil vlastní zakázkovou motocyklovou společnost. Pomohl mu v tom slavný mechanik Gerd Hollinger. Společnosti dali jméno Arch Motorcycle Company. A v roce 2014 přišlo na svět první duchovní dítě. Model Arch KRGT1 byl postaven na bázi Harley Davidsona Showville Heat z roku 1984. Jak je vidět, Keanu netrpí žádnou hvězdnou horečkou. Dobré chování a velkorysá duše se projevila více než jednou. Odvážný hrdina ve filmech a skutečný intelektuál v životě. Reeves sám říká, že peníze nejsou to hlavní a vydělal si na pár příštích století. Tím spíše je úžasné, s jakým klidem je možné vést styl života, ačkoliv jste známý široko daleko. V roce 2021 se plánuje vydání 4. části Matrixu a John Wick 4. Kdo ví, možná se přijaté honoráře dostanou k nějaké dobré věci. Jak vidíme, Keanu Reeves patří k takovým vzácným lidem, které neskazila sláva ani peníze. Takže jaké jste třeba vy poznali celebrity, které trápí více blaho druhých než blaho své vlastní osoby? A to je všechno, přátelé. Pokud se vám video líbilo, přihlaste se k odběru kanálu. Brzy se uvidíme.